Už utekla. Je to kurtu, neděláme to nic. Pokus číslo 2 prej bude. No, pojďte na bok. To bude stát za to. Ty vole, jede. Za předpokladu, že nepotřebuješ pravou stranu auta, ale... Udělej tam větší díru, vole! Máš malý nárazník. Já si myslím, že lituješ, že jsi nezdal patrola, že? Tady je normální důkaz, jak si malý že ti dokážou hrát. On není malej, že? On je přece jenom dospělej kluk. A taky větší dítě. Pozor, on už ho druhý jeep nemůže utáhnout. Je na předek, na zadek. A ještě jednou. Pozor, kavoň se rozjíždí. Tak díka. Za 3 a... Ne, teď tam bude dávat teprve 4 kolku. Jo, je smrtelný vůz toto. To je pravda. Ty vole, co dělá? On to dá říct. To přestalo řadit asi. Větší rozjezd, zničená půlka auta. Tomeš péru máš? Ono je to rozbíješ. Já jsem to taky vysvědět. Nesmí to dát, vole. Musí. Byla ostuda pro Kavoňa, vole. Ostuda pro Čirokiny. 470 koní, vole. Dejte se na to, jo.
Závěrky nejsou. Ty americké auta tu moc nejezdí. Dej to sem. No, trošku To je lopata za Jeep, Jeep dodává lopatu. Jeep dodává lopatu, to je na piesok lopata. To máš kameň z kalu, že? To je na píču. To je americké klávy. Hezké, akorát ty hovno tady Jak to vypadá? Ukaž to se. Pavon, dobrá škola. Proč je co kousek víc? A? První Američan, vole! Říkal, že si to nebude moc hutovat, že opatrně, no. Vidíš, on vyčistí gumy aj nakonec. To je jak ztrátu celou dobu. Říkal, že to není celá štěnka. Pavoň, takto sa to robí, vidíš to? Ty už si Ty zabudoval. vole. Možná jsou alkoholik, vole. Mohl jsem tak, vole, ubijam ho. Chlapi, vem to prosím tě. Neumím. A už nic. To jsem nám chtěl vlézt do té díry, jak to bylo hluboké. Oši, jak teď jsem viděl Ivošovi až do kabiny, vole, důle. Vemte, já tam schválně vlezu, jak to je hluboké, bo to je. Viděl, jak mu svítila celá palubovka, vyfotil jsi to? Vyfotil jsi tu palubovku? Kde jsi? Pojďme s tou výtarou, to je výtara projede. Vyfotil jsi tu palubovku, Ivošovi mu tam svítili ty závěrky všechny. A dobře bylo vysoko. To ten černovlasý, co mu pouštěli ty gumy? Já vím. To tam ubrzdí, baka. Ty sa mohol pustiť aj do tej ďury normálne, by si to projel krásne s tou výtarou. Tigre, říkají tam do toho nevalím, že... Mohol by si trošku bok možno, ale... Ale jeď! No, vidíte, a tohle je podvozek autobusu, no. Taky to dám, že? Akorát tam nemusím, to dám. Ale já to nemusím. To byl sník, vole, tam a ne. To byl drift na začátek. Takže tam. Že auto je smrtelné, vole. Zavoužil.
Je to jasné. Kurta je tam. Žádí,